Dobrý den, mě jmenuji Jan Pokorný, poslal mě jsem Fakulta informačních technologií VUT v Brně a přišel jsem se s vámi podělit do poznatky, které jsem získal během testování výkonnosti open source implementací přechodového mechanismu Statefulness 6.4. Svoji prezentaci mám rozdělenou na tři hlavní části. V té první části se pokusím vysvětlit základní princip tohoto přechodového mechanismu. V té druhé části se potom podíváme na aktuálně dostupné open source implementace tohoto přechodového mechanismu. A v té poslední části vám ukážu, jak dopadly výsledky testování těchto open source implementací v kontextu 10 gigabitových linek. Čili přechodový algoritmus Statefulness 6.4 se používá v sítích, které jsou provozovány pouze protokolem IPv6 a jeho smyslem a cílem je zachovat konektivitu ke službám, které jsou dostupné pouze skrze protokol IPv4. Funguje to následujícím způsobem, pokud koncový host se komunikuje s jiným koncovým hostem, který je dostupný skrze protokol IPv6, tak komunikují napřímo nativně. Ovšem, pokud chce komunikovat s hostem, který je dostupný pouze skrze protokol IPv4, tak tento host generuje běžné IPv6 pakety, ale tyto pakety jsou adresovány na speciální cílovou IPv6 adresu. Ta cílová IPv6 adresa vznikne tak, že se vezme nad 64 prefix, což je IPv6 prefix o délce 96 bitů, a ten se skonkatenuje s cílovou IPv4 adresou. Používá se proto tento zápis, čili v té první části je klasicky hexadecimálně zapsaná IPv6 adresa, a v té druhé části je dekadicky zapsaná IPv4 adresa. Ale ve skutečnosti to je validní běžná IPv6 adresa. Takto adresované pakety jsou potom směřovány tu vnitřní sítí směrem k Statefulness 6.4 bráně. Tato brána je v podstatě obyčejný NAT, který ovšem zároveň provede přechod mezi verzmi protokolu. Čili ten přiložený paket potom vypadá následovně. Jeho cílová adresa, jeho cílová IPv4 adresa vznikne tak, že se vezme z IPv4 poolu, úplně běžným způsobem, tak jako to dělá klasický NAT. A cílová IPv4 adresa vznikne transformací té původní IPv6 adresy. Takto přeložený paket je potom dále směřovaný do IPv4 sítě a zároveň vzniká záznam ve vazební tabulce. Ten záznam potom slouží pro pakety, které proudí zpátky do sítě a na základě tohoto záznamu se překládají IPv4 pakety zpět na IPv6 pakety. Celá ta problematika je samozřejmě ještě něco složitější. Například musíme docílit toho, aby ten koncový host, když chce komunikovat s tím IPv4 hostem, aby takto speciálně oadresovával své pakety. To on nedělá automaticky, toho je potřeba nějak docílit a v zásadě se používají dvě techniky. Ta první technika používá komponentu, která se nazývá DNS 6.4 a ta druhá technika je vlastně další přechodový mechanismus, který se nazývá 464xlat. Princip DNS 6.4 je v tom, že ta manipulace s IP adresami se přenese na úroveň DNS dotazu. Já tady mám nachystaný příklad, v tomhle příkladě počítač A chce komunikovat s počítačem B a počítač B je dostupný pouze skrze protokol IPv4 a používá toto doménové jméno, čili v4onlyexample.net. Pokud počítač A chce s tímto počítačem komunikovat, tak vlastně chce komunikovat s hostem, který je dostupný pod tímto doménovým jménem a proto provede dotaz na překlad tohoto doménového jména na IPv6 adresu. Tento dotaz pošle na svůj DNS server, který je ve skutečnosti DNS 6.4 server a ten se zachová jako každý jiný rekurzivní DNS server. Pokud si chce tedy přeložit toto doménové jméno na IPv6 adresu, ovšem to se mu nepodaří, jelikož IPv6 adresa pro toto doménové jméno neexistuje. DNS 6.4 server se však nezdává a pokusí se získat alespoň IPv4 adresu a to se mu podaří. Čili v téhle chvíli ten DNS 6.4 server si vědomí, že ten host, který je poptávaný za tím doménovým jménem, je dostupný pouze skrze protokol IPv4 a proto provede tu manipulaci s IP adresami. Tedy vezme na 6.4 prefix, konkatenuje k tomu tu IPv4 adresu, kterou získal tím DNS dotazem a tuto IPv6 adresu potom předává dál počítači A. Počítač A je spokojený, jelikož získal IPv6 adresu, na kterou může směřovat své pakety. Tyto pakety tady generuje, směřuje směrem k NAT64 bráně, ta provede překlad a přeložené pakety potom úspěšně jsou doručené na počítač B. Výhoda tady tohoto mechanismu je, že je zcela transparentní pro tu koncovou síť a pro ty koncové uživatele a jedinou podmínkou vlastně je to, že musí být správně nakonfigurovaný DNS server. Čili není vyžadována žádná kooperace ze strany té koncové sítě. Ovšem celé to stojí a padá na tom, že pokud chceme kontaktovat ten jiný host, tak předtím musíme provést dotaz na to doménové jméno. Pokud to tak neuděláme, použijeme aplikaci, která funguje, která používá přímo zakodované IPv4 adresy, nebo protokol, který používá přímo IPv4 literály, tak tento systém prostě selže. Naštěstí existuje další varianta, jak toto řešit, a to je 464xlat. 464xlat je vlastně další přechodový mechanismus, ale jeho jádrem je pořád Statefulness 6.4. 464xlat přidává ke komponentě NAT64 další komponentu
a to je komponenta, kterou bychom my směle mohli nazvat NAT 4.6. Celý ten princip je potom v tom, že se překlad provede hned dvakrát. Čili pokud počítač A chce komunikovat s počítačem B, tak generuje běžné IPv4 pakety a tyto IPv4 pakety jsou nejprve přiloženy NAT 4.6, čili IPv4 pakety se přiloží na IPv6 pakety. Tyto IPv6 pakety potom jsou směřovány tou vnitřní sítí, tou IPv6 only sítí toho poskytovatele připojení a dorazí na NAT 6.4 bránu. Ta provede druhý překlad a IPv6 pakety se přiloží zpět na IPv4 pakety a ty potom můžou být dál směřovány do externí IPv4 sítě. Jak si můžeme všimnout, tak tento mechanismus už vyžaduje určitou kooperaci ze strany té koncové sítě a ta komponenta NAT 4.6, tak ta může být přímo součástí operačního systému toho koncového uzlu, čili například operační systém Android, anebo může být součástí SOHO routeru té koncové sítě, například routery, které mají operační systém OpenVR Team. Tak, to by bylo tedy všechno k té teoretické části. Můžeme se podívat na momentálně dostupné open source implementace tohoto přechodového mechanismu. Já jsem během svého bádání narazil na tyto čtyři možnosti. Taiga, WebSix, YOL a AdSysys. Tyto čtyři kandidáti by se dali rozdělit do dvou základních kategorií. Na User Space aplikace a Kernel Space aplikace. Ten rozdíl Kernel Space aplikace je v tom, že ten překlad potom je přímo součástí jádra, čili tyto řešení potom žadují svůj vlastní kernelový modul a ten překlad se děje na úrovni kernelu. Bohužel jsem z těchto čtyřech řešení musel vyřešení hned vyškrtnout. Musel jsem vyškrtnout WebSix, jelikož jsem měl problémy to správně nasadit a docházelo mi pořád k duplikaci paketů. A poté jsem vyřadil AdSysys, jelikož je to kernel space řešení, čili vyžaduje svůj kernelový modul a vy tedy potřebujete mít zaručenou kompatibilitu mezi kernelem a tím použitým řešením. A toto řešení bylo naposledy aktualizováno v roce 2014, čili zde není zaručená ta kompatibilita s posledními verzemi kernelu. Zůstaly mi dvě řešení. Taiga a YOL. Když se podíváme na Taigu, tak Taiga ve skutečnosti není plnohodnotný stateful na 6.4 a proto se používá v kombinacích v IP table s maškarádou. Autoři Taigu nazývají jako stateless na 6.4, čili bezestavový, ale to také podle mě není úplně správně, protože Taiga funguje následovně. Taiga je schopná mapovat jednu IPv6 adresu na jednu IPv4 adresu, čili je schopná provádět mapování pouze jedna ku jedný. Toto mapování je schopná vytvářet dynamicky a uchová si popředem přesně daný časový úsek. Čili určitá stavovost té implementace je jen takhle zjednodušená. Ta redukce adresního prostoru, nebo ta stateful část toho algoritmu je potom přenechána na IP table z maškarádu. Taiga jako taková funguje nad TAN rozhraním, čili v systému se vyrobí TAN rozhraní, do toho TAN rozhraní jsou směřovány pakety, které mají být překládány, nad tím TAN rozhraní poslouchá Taiga daemon, ten pakety odchytí, provede překlad a pakety zase vrátí zpátky do systému. Nicméně i u Taigy, alespoň podle oficiálních stránek, poslední aktualizace byla v roce 2011, čili otázka za to implementace není již opuštěná. Oproti tomu tady máme YOL. YOL je tedy kernel space řešení, čili vyžaduje svůj vlastní kernelový modul. Je to poměrně komplexní řešení, obsahuje jak stateless variantu, tak stateful variantu, má celou řadu pokročilých nastavení a umí třeba například sdělit stav mezi vícero instancemi. Co je ovšem to nejzajímavější a to nejpodstatnější je to, že ten YOL je stále vyvíjený a stojí za ním Nick Mexico. To znamená mimo jiné to, že poslední aktualizace YOLu byla před několika tím málo měsíci a také to znamená to, že je kompatibilní s posledním RFC 7915, které se právě zabývá překladem mezi verzemi protokolu. YOL funguje na principu netfilter hooku. Tady jsem si dovolil použít obrázek přímo z oficiální dokumentace a je to vlastně obrázek, jak funguje klasické zpracování paketů na Linuxovém stroji. YOL funguje následovně. YOL si odchytí paket v prerouting fázi, provede překlad, ale ten přeložený paket vrátí až do postrouting fáze. Což má za následek to, že se přeskakuje forwarding fáze a forwarding tabulka. Kdybychom na tom stejném boxu chtěli provádět i filtraci toho provozu, který má být překládán, tak to tím běžným způsobem nejsme schopni dosáhnout, protože běžně to filtrujeme nad forwarding tabulkou a ta je v tomto případě přeskočená. Například to má taky ten dopad, že pokud bychom si z toho stejného boxu chtěli otestovat konektivitu, tak to také není možné, protože odchozí pakety nechodí tou prerouting fází. Nicméně YOL tohle pamatuje a nabízí řešení v podobě Virtual Network Namespace. Virtual Network Namespace to je taková Linuxová obdoba technologie Cisco VRF Lite, a čili jedná se o virtualizaci routovacích tabulek a virtualizaci vlastně celého zpracování paketu. Ta topologie potom vypadá následovně, když se to použije. Máme fyzický box a ten fyzický box se rozdělí na dva namespacey. Na ten regulérní běžný, tak jako známe, a na jeden virtuální, ve kterém je spuštěná YOL instance.
pakety, které mají být potom překládány, jsou směrovány z toho regulárního namespace do virtuálního, tam provede se překlad a virtuální namespace zase zpátky vrátí do toho regulárního. V tomto případě jsme schopni provádět filtraci hned na dvou místech. Jsme schopni filtrovat pakety, které teprve míří k překladu a pakety, které jsou právě přeložené. Nicméně otázkou zůstává, jaký výkonnostní dopad to bude mít použití těchto virtuálních namespaceů. Tím se dostáváme k samotnému testování propustnosti v kontextu těch 10 gigabitových linek. To testování probíhalo následovně. Vzal se Linuxový stroj o této konfiguraci, čili použil se procesor od Intelu, 8 jádrový 16 threadů o základní frekvenci 1,7 GHz. A na tento stroj byla nainstalována 10 gigabitová síťová karta. Operační systém byl použitý CentOS 7. Na tento stroj se nainstalovaly všechny ty varianty toho přechodového mechanismu. A dále byl použitý další počítač, který generoval UDP provoz o různých velikostech bytů a generovalo rychlosti 10 gigabitů. Ten provoz byl potom směřován na ten router, router provedl překlad a přeložený trafik zase byl odroutován na druhý počítač, který počítal, kolik paketů bylo úspěšně doručeno a jakou rychlostí. Takové to měření je samozřejmě relativní. Je to relativní vůči té použité platformě a je to relativní vůči tomu použitému procesoru. Čili proto, abychom mohli dělat nějaké srovnání, tak kromě toho, že byl měřený provoz, nedocházelo k překladu mezi verzemi protokolu, tak byl změřený provoz, kdy k tomu nedocházelo. Čili čistý routing IPv4, IPv6 a zároveň byla změřena IP table z maškaráda. Tady jsou výsledky. Tohle je graf, který ukazuje propustnost gigabitek za sekundu v závislosti na velikosti paketu. Můžeme si všimnout, že na té použité platformě jsme schopni saturovat 10 gigabitovou linku již při velikostech 500 bytů a výše. Také si můžeme všimnout toho, že pokud použijeme IP table z maškarádu, čili běžný NAT, tak to má v podstatě minimální dopad na propustnost celé sítě. Čili můžeme směle tvrdit, že IP table z maškaráda je velmi efektivně implementována. Když se všem podíváme na provoz, kde docházelo k překladu mezi verzemi protokolu, tak ty výsledky už nejsou vůbec dobré. Když se podíváme na YOL, tak YOL v čisté podobě nedosáhl 10 gigabitů za sekundu, samozřejmě při běžných velikostech paketů. Pokud se podíváme na YOL Virtual Network Namespace, tak zde použití Virtual Network Namespace měl poměrně dramatický dopad na tu propustnost. A co se týče TIDY v kombinaci s IP tables, tak zde se pohybujeme úplně v jiných číslech, zhruba do 1 gigabitu. Tady nějaké shrnutí. Já když jsem to měřil, tak bych očekával jsem, že ty přechodové mechanismy, čili ty implementace, budou dosahovat stejné propustnosti, stejné efektivity jako IP table z maškaráda. Ta dosáhla v maximu 2,4 megapaketů za sekundu, čili saturovala 10 gigabitovou linku, a to při velikostech paketu 512 bytů a výše. Co se týče TIGY, tak TIGY dosáhla pouze 0,15 megapaketů za sekundu a 10 gigabitovou linku nesaturovala. YOL dosáhl 0,7 megapaketů a dosáhl 8,6 gigabitů za sekundu. Čili ty výsledky nejsou moc dobré, a v čem je tedy problém? U TIGY je problém zřejmý. U TIGY je jednovláknová aplikace. A pokud na té platformě, na které to bylo měřené, chceme získat 10 gigabitů za sekundu, tak paralelní zpracování síťového provozu je naprosto nezbytné. A toho TIGY není schopná. TIGY bude překládat vždycky jenom v jednom vlákně, a proto její výkon je limitovaný výkonem procesoru v jednom vlákně, což odpovídá tomu 1 gigabitu za sekundu. Co se týče YOLu, tak tady je to něco komplikovanější. Nicméně, já jsem provedl analýzu zdrojového kódu a našel jsem tam určité problémy, které by mohly mít poměrně negativní dopad na efektivitu té implementace. A zde se projevila ta nejlepší vlastnost toho YOLu, a to je její stále aktivní komunita. Ty problémy byly diskutovány s vývojáři a během několika málo dní se podařilo vydat novou verzi, čili v poslední verzi YOL 4.0.1. Jsme jich schopni na této platformě dosáhnout 1,14 megapaketu za sekundu, čili ta 10 gigabitová linka je saturovaná, a to při velikostech 1000 bytů a výše. Čili pořád to není ideální, ale to určitě dobrý skok k lepším výsledkům. Ještě pro zajímavost, mám naměřený YOL ve variantě bezestavové, čili stateless na 64, a ten dosáhl 2 megapaketů za sekundu, čili ten výsledek je mnohem lepší. Pokud bych to měl nějak zhrnout, tak open source implementace přechodového mechanismu stateful na 64 existují, nicméně většina z nich působí poněkud opuštěně. Pokud bych já měl nějakou doporučit, tak je to určitě YOL, a to nejenom proto, že dosáhl nejlepších výsledků, ale také kvůli tomu, že to byl určitě nejpokročilejší implementace, se kterou jsem mohl pracovat, a také právě díky komunitě. To je z mé strany tedy všechno, já vám děkuji za pozornost a pokud jsou nějaké otázky, tak je rád odpovím.
Tak děkujeme. Máme tady nějaké dotazy. Rychlost reakce odezvy Dual Stack versus NAT 64. Jo, tak to jsem neměřil. Nějak. Tak v zásadě můžeme říct, že jako ten IP table to bylo v podstatě Dual Stack, že tam to bylo v podstatě jako při beam routování, ten NAT, že jo, čtyřky, maškaráda v Dual Stacku. Takže můžeme říct, že teda jako proti tomu je to pořád výrazně méně výkonný. A tyhle ty tři dotazy bych řekl, že nejsou dotazy, ale jsou to nějaké jako dohromady jeden příběh. Já to zkusím říct tak, jak to asi bylo napsáno. Nejen k tématu předchozí přednášky, tunely 6V4 měly na pomoci rozšíření IPv6, nedalo by se to posunout dál vykšaftování připojení IPv4 za IPv6 od ISP tak, že by se ISP řešili IPv4 v jiné subjekty CZNIC. ISP by tak řešil jeden protokol a nejvíc okrajový IPv4. Upřímně řečeno, já vím asi tím, kam se tím míří, tohle asi není úplně otázka na vás, předpokládám, nebo jestli máte k tomu nějaký, ne. Já jsem o tom uvažoval, třeba, že bychom jako my jako v CESnetu něco takového nabízeli, připojeným institucím, že bychom připojili jenom po 6C a nějakým způsobem zajišťovali 4 jako službu. Problém je, že tohle to jako moc lidí nebude chtít. A ten druhý problém je, kdyby to chtěl dělat třeba CZNIC, tak jako IP adresa 4 je poměrně drahá věc, takže není úplně jako... Zatímco 6 tunely jsou běžně veřejné a jsou zdarma, tak 4 tunely, to už jsou v podstatě takové ty VPN služby a ty se platí a jsou dražší výrazně. Nicméně ten nápad, co je na slajdu, není úplně nový a minimálně ve státech existuje jedna firma, Retevia, která se něco takého snaží dělat. To znamená prodávat NAT 6.4 službu dalším operátorům, těm, kteří nemají šanci získat IPv4 adresy pro sebe. Takže se to děje. Jo. Ještě můžeš? Já jsem každopádně chtěl poděkovat panu Pokornýmu za ten přínos. Já jsem si všimnul na GitHubu YOLu právě toho měření a snažil jsem se vás najít a nenašel jsem vás na internetu. Asi jsem špatně hledal, ale díky moc za to, protože skutečně to, co máme my v Showvaxu jako NAT 6.4 službu, tak je YOL. Jediný problémy, které s touhle implementací jsou navenek, je, že v některých případech je schopná ten server, na kterým to běží, schodit. Ale to spíš bude otázka nějaký konfigurace, kdy nám to prostě požadají pakety, který nemá. Takže vám díky za ten přínos. Myslím si, že je obrovský. Tak ještě tady je otázka k tomu měření. Vidím tam dotaz, je to k tomu, nebo můžeme vzít tu otázku? Jo. Byla nastavena například afinita procesu, jaký byl vliv mitigací spektrem meltdown a podobně? Pomůže vnutí hyperthreadingu? Jo, tak se týče té mitigace spektra meltdown, tak tam měla samozřejmě negativní dopad, a to nejenom na ty přechodové mechanismy, ale obecně na výkonnost té platformy jako takové. A na ty další otázky bohužel nejsem schopný odpovědět. Hyperthreading byl teda zapnutý a nevypínal se. A tu afinitou si nejsem úplně jistý, popravdě. A ještě teda neznáte důvod, proč na 3.4 není implementován přímo Linux kernelu, netfiltru? Asi to ještě nikdo neudělal. To je dobrá otázka, no. Ono totiž záleží buď je tam nějaký očividný problém, anebo se ještě nenašel žádný dobrovolník, který by to udělal. Tady Radek Zajíc říká, že NetBSD ho myslí má. Takže nějaké BSD ho údajně má. Tak ještě dotaz tady z publika? Mě tam zaujala ta degradace výkonu kvůli těm namespaceům. To je vysloveně kvůli těm virtuálním ethernetovým párům, co protahují ten provoz mezi tím hlavním namespacem a tím kde jako běží YOL, nebo to je z jiného důvodu? Máte nějakou představu vlastně, kde tam jako dochází k tomu problému? Já předpokládám, že to je právě použitím těch virtuálních namespaceů, že to je jako by ta režie za to, že se použije ten virtuální namespace. To je zajímavý, tohle to stojí za to asi změřit. OK, díky. Tak, ještě nějaký dotaz? Nevidím nikde nic, tak poděkujeme. Jo, tady ještě má někdo zkušenosti, to asi není na vás. Má někdo zkušenosti na 4 v reálném provozu? Čemu se dá říkat reálný provoz? To je těžká otázka. Radek určitě má. Chceš to komentovat? Tak největší problémy nad 6.4 nejsou s nad 6.4, ale s aplikacemi, který neumí pracovat s IPv6 sockety. To znamená, když máte nějakou... Zmiňoval jsem dneska tu Javu, ale třeba i komunikátor Viber, pokud ho někdo používáte, tak na sítích
nad 6.4 má problém s tím, že on prostě používá IPv4 sokety a pouze IPv4 sokety. Nemá správně implementovanou tu část toho resolvení hostnému na adresy a tudíž tím pádem není schopen detekovat, že se má připojit na ten nad 6.4 na tu simulovanou adresu vyrazenou pro ten nad 6.4 box. Jinak s tím nad 6.4 přes YOL tam jako to prostě funguje. Když to rozjedete, tak to funguje. My o tom v podstatě nevíme. Dokonce ten YOL má i featurey typu synchronizace stavů, respektive spojení, které jsou navázané skrz něj, takže se to dá rozjet i v nějakým HA módu, takže to můžete mít prostě ve dvou datacentrech vedle sebe a hnát skrz to provoz skrz jeden prefix třeba. Jinak jako opravdu to prostě funguje. Tak jo. Tak ještě jednou děkujeme. Korník.